Dnešní rozhovor je velkým narozeninovým pozdravem pro velkého fotografa. Jan Šibík je chodící legenda české i mezinárodní fotografické historie. Za posledních 30 let snad nebylo velkých událostí na světě, u kterých by nebyl, a neriskoval život krytý jenom svým fotoaparátem. Jak se dívá na to, co zažil? Co si myslí o lidech po tom, co viděl? A podle čeho posuzuje kvalitu fotografií? Dejte si rozhovor s Janem Šibíkem. Vítám vás tu, dobrý den. Děkuji, že jste přišel. No, rád. No. Toho si tedy vážím. Jasně, Jan Šibík, legenda českého focení, myslím, že to k vám naprosto patří. 90. roky Reflex definoval něco jako takhle má vypadat nezávislá žurnalistika a Jan Šibík definoval něco jako takhle má vypadat fotografická reportáž z nějakého místa. To myslím, že k vám patří a že to asi sám takhle berete. No to byly roky, no. Vzpomínám na to jako na nějakou svátnost, protože jsem zažil ty nejlepší roky fotožurnalismu. Mm-hmm. Jo, prostě mohl jsem cestovat skoro kam jsem chtěl. Ano, byly tam nějaké limity, co se týče jakoby peněz, ale nebyly limity, co se týče tématů. Ten Reflex mi to tisknul. Byl jsem tam 20 let. Jsem rád, že jsem to zažil. Ale ta doba už je vlastně dávno pryč. To je vlastně z Reflexu jsem odešel před 10 roky. No a já v tom chci pokračovat, ale jak jsme se tady před chvilkou říkali, všechno se mění. Mm-hmm. A buď se přizpůsobíte a pak máte šanci nějakým způsobem pokračovat, anebo nepřizpůsobíte a pak máte smůlu. Ten odchod z Reflexu byl, jako profesionálové se rozcházejí, Honzo, poslyš, vidíš sám, že se to mění, je to drahý, pojďme to zabalit. Jo, rozumím, vlastně máte pravdu, držíme si palce. Můj pátý šéfredaktor Pavel Šafar, který tak vlastně to má nahoru dolů. Já mu vděčím za to, že jsem mohl jezdit a pak jednou přišel a říkal, hele, musíme se sejít v kavárně, a tam už přišel s obálkou, kde byla dohoda o výpovědi. Nezazlívám mu to, protože už předtím začaly klesat budget na zahraniční cesty a to bylo to, co mi tam vlastně jako drželo ty cesty. A najednou těch peněz bylo čím dál tím míň. Takže to bylo v podstatě jako zákonitý, takže Pavel Šafr mě vyhodil. Pak si to nějak chtěl rozmyslet. Ona začala 2014-2015, vlastně začal Majdan, Ukrajina. Tak pak říkal, hele, ty do toho Reflexu patříš, to musíme nějak změnit. Tak jsme vlastně nějak řešili smlouvu a pak byl odejít Pavel Šafr a tím to skončilo. A jsem pak nějakou dobu spolupracoval s Reflexem. Teď už jsem ho dlouho neviděl, ale jenom vím, že když jsem se díval na prodaný náklad, tak je 20 tisíc, z toho ještě 5 tisíc jsou nějaký onliny. Takže vlastně ten časopis teď už nemá na nic a prostě časopisy končí, ať chceme nebo nechceme, je to konec tištěných médií. Ale jako lidská hořkost tam není teda? Ne, naopak, já jsem zažil 20 skvělých let Reflexu. Říkal jsem, že jsem mohl v podstatě jet, kam jsem chtěl. Ten systém byl jednoduchý. Já jsem vlastně zvednul telefon a zavolal šéfredaktorovi a když jsem ho během toho hovoru přesvědčil, ano, má smysl jet, nevím, do Iráku, Afganistánu, Čečenska, kamkoliv, tak za 2-3 hodiny jsem mohl jet. A ono to fungovalo. A ono to fungovalo i z toho důvodu, protože tenkrát ten Reflex byl něco, plno lidí se s tím stotožňovalo. My jsme měli takový logo, že víc než časopis. A ono to bylo víc. Ono to byl takový styl života. A jedna z takových dominantních věcí byly ty zahraniční události ze světa. No a ty jsem z 95% možná víc pokryval já. Jo. Takže, a to bylo 20 let. Tak já na to vzpomínám značením. Díky tomu jsem se dostal na místo, na který bych se nedostal a neměl bych na to peníze, kdybych tam chtěl jezdit sám. Neměl bych v podstatě kde to publikovat tím, že ten Reflex jel, byl prostě jako hodně cool, tak na to lidi hodně reagovali a ta redakce měla pocit, že má smysl mi ty cesty platit, že měla pocit, že ta investice do těch cest, i když to byly 10 000, ne 100 000, se vyplatí. Takže ta spokojenost byla ze všech stran, no ale mi zůstaly ty fotky, to nejpodstatnější a ty zážitky, to je nejvíc.
To víte sám. To je jako bez debat. Jenom poznámka, tehdy v 90. vás oslovila agentura AP, světový bourák, jestli pro ně nebudete Viktor fotit? Viktor Alabissimo, největší šéf. Tenkrát Czech Press Photo tady vedla paní Mrázková, ona měla kontakty na ty největší agentury a ty šéfy a oni byli v porotě. A ten zrovna přišli jeden rok, kdy jsem měl nějak více cen a oni se ptali, kdo je tenhle fotograf, toho bychom vzali. A oni mi nabízeli jako. Nabízeli mi, abych pro ně ne jako spolupracoval, ale stav, to znamená jako na stav. Kmenový člen. Bylo by to dobrý, měl bych peníze, měl bych na fixry, měl bych tyhle to, ale třeba bych se, měl bych na starosti třeba Českou republiku, Slovensko, Maďarsko, Polsko maximálně. A já jsem chtěl jezdit všude, takže s velkými díky jsem to odmít a nikdy toho nelituju. Mm-hmm. Jo, že možná bych našetřil trochu víc peněz, ale těch zážitků by bylo daleko méně, takže je to dávno, ta nabídka byla, ale potěšila mi a to rozhodnutí, že zůstat v Reflexu, bylo správné rozhodnutí. Vy jste fakt byl všude snad. Jako kde se něco dělo? Když jsem se díval na výčet, jenom jako témat, co jsem kde různě pohledal, všude možně, já snad, mě nenapadne nějaká velká významná událost posledních 30 let, u které jste nebyl. Máte něco, co vám jako připadá, že vám uteklo? No, kde jste chtěl být a šte vás, kurník, tam jsem ale měl být. To, co říkáte, by se dalo říct, to skoro platí, ale ne pro poslední, dejme tomu, 3-4 roky. To je jasný. Protože už je mi 60 a už přeci jenom ty války. Já těch válek jsem zažil dost. Udělal jsem dvě drsné knihy, Ďábel v nás a 10 let. Mm-hmm. Kniha podle toho názvu víte, že ano, je to moje nejsilnější, nejtěžší. Měl jsem kvůli tomu kýlu, když jsem to stěhoval. Dva dotisky, tři dotisky? Mluvíte o té můj nejpopulárnější knize, nejúspěšnější, a to je Revoluce. Revoluce má... Revoluce. Já myslím, že tak 10 let pak, jako to, co se děje ve světě, to baví a zajímá daleko menší skupinu lidí než revoluce, protože podívejte se, jaká je dnešní politika a tohle. Teď ta revoluce k tomu, teď se máme vztah prostě hrozně emocionální, je to něco hezkého, co jsme prožili, tak ne, revoluce. Jan Šibík 89, tak to dva dotisky. A to si prodávám sám. Nejsou ty moje knížky, nejsou knihkupectví. A pro mě je to práce a já taky si tím teď vydělávám od té doby, co nejsem v Reflexu. Takže já tím musím jako prostě vydělat, abych pokryl to, co předtím platil Reflex, tak teď musím já. Takže ale naspátek té otázce. Třeba už jasko jsem ty války jsem utlumil. On je tam taky jeden z důvodů přítelkyně, která ty poslední roky hrozně prudila, prožívala to a vy jste mladší, tak vlastně tomu nedáváte takovou důležitost. A čím je člověk starší a ona se mnou vydržela 16 let. Ten mi mezi náma dost velký věkový rozdíl. Nejmín perspektivní vztah vydržel nejdýl. Tak to si člověk jako těma rokama uvědomí, ocení to a jako přihlédne k tomu. Takže to je další důvod, že prudila, nejezdí, hele, ti 60, už přeci jenom nech to na ty mladý. No a další důvod je, že když to není nikde otisknout. Mm-hmm. Ona 8 let nefotila, teď 8 let fotí, tak jsem chtěla, aby taky přičuchla k něčemu takovému jako nejenom ty sociální reportáže, které teď jezdíme, Bangladeš, Indie a tak. Tak zemětřesení v Turecku v březnu, tak jsem říkal, hele, vidím levná letenka, letíme. Aspoň vidíš něco trošku jako dramatického, něco, co si neviděla, zajímalo mi, jestli ona má cit na barevnou fotku, jestli to dokáže aplikovat i v těch situacích, kde je to obtížnější, protože jsou tam emoce, reakce. No tak ty fotky jsme nikdy neotiskli, protože nebyl zájem. Vy jste tam odjeli, vrátili se s nafoceným materiálem? Ne, my už tam odtud jsme, protože vím, že aktuálnost je nejrůznější. Takže hned posílat, ano. Fotky ze 17. listopadu, výročí, za dva dny už nikoho nezajímají. Zajímají je to 17., 18., 19. už málo, pak už ne. U toho země, takže už tam jsme kontaktovali jsme Reflex,
kde jsem měl nějakou spolupráci, tak nejdřív jo, a pak vlastně zjistili, že to vlastně můžou daleko levně koupit v agenturách, tak mi pak řekl Vilda Buchert, hele, tak mi to vlastně jako nechcem. No, takže byli pak je tady Reportér, skvělý časopis, aha, jenže je to týdeník, takže tam ta reportáž se vejde jedna. Teď jsem mluvil o aktuálnosti a pan Čásenský, což je úplně úžasný člověk, šéfredaktor, říká, hele, my bychom to vzali, ale my jsme měli včera u závěrku. Po měsíci to už je prostě pase. Takže my jsme to ani nikde neudali, ale to je jedno. Udělali jsme tam zajímavý soubor fotek a tím, že ani neposílám ty fotky už na nějaký Czech Press foto a tyhle, tak zůstaly pro mě. Možná ani nikdy nepoužiju do žádné knihy nebo to, ale ona to zažila, mě to za ten zážitek stálo. Jenom vysvětluju, proč třeba nejezdím na Ukrajinu. Za prvý tam byl kdekdo. A za druhý jsem říkal ty faktory. Já jsem se ptal, nebyli jste prostě příliš drazí, když jste nabízeli ty fotky z toho Turecka? Ne, skoro tak jako, já bych to vyměnil za nějaký to kafe. Fakt. Takový příspěvek, no. To, jo. To určitě drahý nebylo, ale není kde. Těštěný média. Těm mladí lidi, těm stačí tablet. Těm stačí mobil. Přítelkyně ta se všechno dívá na mobilu. Já říkám, víte, to je hrozně nepřehledný, jak to tam můžeš nevnat celý. Má tablet, ale má v ruce pořád mobil. No a ten sentiment, že si sednete do pohodlného křesla, vezmete si prostě časopis, otevřete si prostě dobrýho vína, teď si tu fotku pomalinku čtete, hledáte si tam souvislosti a když ta fotka je dobrá, tak v té dvou straně neuvěřitelně působí. No tak to už dneska nikdo nemá. Tak to vlastně jako nefunguje. A ono to vlastně mění i způsob focení, jako na těch sociálních sítích. Vy musíte tu malinkou fotkou zaujmout, takže vlastně fotka, kde potřebujete mít na ní prostor a čas, tak ty bohužel fungují jenom na výstavách. A nebo v knize. A to je směr, kterým já jdu. Kniha. Jo. Jak čtete fotku? Když řeknete, tenhle autor mě zajímá, nebo tahle fotka, co tam je? Chci si na ní udělat čas. Jak ji čtete? Co se děje v hlavě, v srdci, v duši? Někdo někomu dá ránu, pěstí. Tak někdo to vyfotí v detailu. Tak to je jasný, to je znakový. Teď. On zautočil na něho. Jo. Ale některé věci nejsou tak jako nápadný. Některé věci potřebujete vidět ve větším celku a dojdou vám až po chvilku přemýšlení. Jenom cítíte něco, že na té fotce je zajímavého a potřebujete klid a čas si uvědomit co, a ono to potom má třeba ještě daleko větší sílu, než jenom ta pěst. Ten punch. Ale na to není vlastně místo, kde ty fotky ukazovat. Zbývá vám v současné době jenom výstavy. A to je drahá záležitost a chodí na to málo lidí. A pak kniha. Já v současné době, nebo my, teda s přítelkyní, vybírám téma, kam jedeme, tak, aby byla šance, že někdy, třeba v horizontu 5-10 let, měla ta věc šanci do knihy. Měla šanci. Vy tam třeba ty fotky neuděláte tak silný, že nakonec to prostě tam se nedáte. Ale měla šanci. Takhle já si vybírám ty knihy. A jakož jsem udělal už dvě ty váleční knihy, to už je vlastně čtvrtý důvod, proč už teď ty války jsem utlumil. Stejně tam někde ještě pojedu, ale to až, no. Tak já už neudělám třetí silnou takovou knihu. A já jsem koncepční člověk. Kniha je koncepční věc. Je to zaprvé to pro fotografa to nejvíc. To nejsou prostě nějaký Czech Press foto, Press foto nebo výstava. A výstavu přijdou lidi, kamarádi, OK, sejdou se, tak to je taky fajn. Ale kniha nejvíc, protože to po vás zůstane. A taky velcí fotografové mají makety knih. Mají přesně vymyšlený, jak ty fotky k sobě mají jít, že? A součástí výstav bývá, že já se můžu podívat, jak ten chlap to vymýšlel, jo, tohle mu k sobě hrál, tohle pro něj bylo důležitý. To je koncepční věc, kniha ano, je příběh. Nejvíc koncepční, nejvíc důležitá a tam musíte mít ty největší nároky. Víte, co je pro fotografa úplně nejtěžší věc? Nevím. Vyřadit dobrý fotky. Jo. A když třeba mluvil jste o té knize 10 let, což je taková ta moje největší, tak za těch 10 let, to je vlastně ta dekáda, tak jsem byl na 42 cestách, takových těch jako drsnějších, typ jako
zemětřesení na Haiti, prostitutky Kibera, to je jeden z největších slamů v Keni, v Nairobi, vy to všechno znáte. 42 cest, nakonec jsme tam vybrali 12, protože já jsem tou knihou chtěl ukázat, jak ta dekáda byla tvrdá. Ne, že by teda současná byla, limonáda, byla lepší. Ale, a teď najednou, takže to vlastně nějak skládáte, musí to být v nějaký rovnováze. Měl jsem tam zemětřesení na Haiti a měl jsem tam super tajfun na Filipínách, Haiyan. To byl nejsilnější super tajfun za posledních 30 let. Pak jsem třeba jel, když byly ty záplavy v Pákistánu, to byly biblické záplavy. Myslím, že jsem měl dobrý fotky, ale jedna čtvrtina knihy, tři reportáže, kdyby byly v té knize přírodní katastrofy, tak to už je moc. Mm-hmm. Takže jsem kompletně celý ty biblické záplavy v tom Pákistánu prostě dal na stranu. Nedal jsem je tam. A takhle jsem uvažoval, aby to prostě bylo co nejpestřejší, co nejvíc ukazovalo jako na tu dekádu. No a to vyřadíte třeba cestu, na který jste třeba 3 týdny. No a teď, když už teda tam tu nějakou kapitolu třeba se rozhodnete, že tam dáte, je tam třeba jedna překvapivě ze Slovenska, Luník 9, jo. To je ghetto v Košicích. Košice je krásné město a jedna část je Luník. Tak jsem tam třeba byl v tom Luníku 5x, vždycky týden nebo tak. Máte nafoceno odhadem 10-15 tisíc záběrů. Do té knihy vyberete tak 10. Aby se vám to tam neopakovalo, aby to působilo co nejsilnější. To je hrozně těžký. I opravdu špičkoví fotografové, někdy, když už jako mají knihu, tak většinou se neubrání tomu, že tam těch fotek dají víc, než by mohlo být. Neuvěřitelně platí, že míně víc, ale je to neuvěřitelně těžký. Vraždě. Tak se rozloučit s těma dobrýma fotkama. Jo. Je úžasná kniha, a ta se jmenuje jako Kontakty Magnum. Že jsou celý filmový pásy, co byly v agentuře Magnum, a je tam jako fixou zakroužkovaný, rozumím, co vybrali. Je to úžasný to listovat. A teď si říkat, proč vybrali tuhle a tuhle, to je jako úžasná věc, ta knížka. A to je samozřejmě teda negativ, takže to tam ještě často jakoby blbě vidět, protože to tam je konverzně. No a přesto ten člověk jako vybírá. Já když třeba vybírám fotky. Teď třeba pracujeme na přítelkyní průběžně na 3 knihách. A jedna z těch knih je, to bude, chci věřit tomu, že to bude nejvýtvarnější moje a naše kniha. 2003, což je hrozně dlouho, jsem byl v Indii a fotil jsem na takový zápasníky. Člověk, za to máte WordPress foto. To je zjevení, to je jako neuvěřitelné. Dobře. A to počkej, to nemyslím, jako, že bych to chtěl jako bezuzdně chválit. To je zjevení tím, jak je to UFO. Jak je to neobvyklý, výtvarně úplně protože jiný. Oni jsou to, ty těla tam fungují výtvarně. Ono se to nejvíc blíží řecko-římskému zápasu. Ale tím, že to je v takových ponurých místech, těch chrámech. Ty těla mají podobné lesky jako ty stěny. To se, no, je to celý. A hrozně tam funguje ta červená, je tam něco mezi červenou hlínou a zeminou. Jak zápasej spolu a mají sobě respekt, on tam v tom, při tom ještě náboženství, ale přitom se zároveň potěj, on je to drsný, tak se to na ně nalepuje a proto to působí jako retro. Nejde vůbec vlastně o ten sport. A já jsem často o tom povídal Daniela, jezdíme často do té Indie. A ona říká, já bych to chtěla vidět. A já jí říkám, to bylo rok 2003, když jsem to fotil. Všechno se mění. To už nebude. No a když už jako prudila moc, tak dneska máte Google, že jo? Tak jsem začal googlat a zjistil jsem, že některé ty oddíly pořád fungují. Tak jsem říkal, OK, pojedeme tam. Teď jsem tam přijel. Hlavní město tohohle sportu je Kolhapur. To je kousek od Pune pod Bombají. No. Mm-hmm. Pak jsem zjistil, že pár oddílů je v tom Pune. 2 oddíly jsou v Bombeji, 3 oddíly jsou v Dillí. My jsme tam přijeli, těch oddílů je míň, ale vlastně ty, kteří zůstali, tak jsou stejní. A já říkám, no to je úchvatný. To je úchvatný, že něco po
abych to teď spočítal, po 20 letech je stejný. Mm-hmm. Tak jsem říkal, OK, budeme to fotit. A takže teď za poslední dva roky jsme tam byli třikrát, ale pozor, jsme tam vždycky třeba 3-4 týdny. Mm-hmm. Máme 10 000 fotek. Tak z toho uděláme knihu. Objeli jsme všechny ty místa, které jsou. Ono bylo třeba jednou ve Varanasi, ale tam začali vodit turisty. Jak tam začali vodit turisty, tak jenom chtějí peníze a najednou místo toho, aby to ten sport dělali opravdově, tak tam dělají šaškárny pro turisty a udělají si se mnou selfie a nic ve Varanasi. Takže OK, takže to teď jako fotíme. Tím, že vlastně na digital můžete nafotit těch fotek milion. Jedna, když dělám workshopy a radím lidem, jak fotit, tak jim jedna z mých rád je, dělejte těch fotek co nejvíc. Umožňuje vám to ta paměťová karta, nahrajete, můžete znovu. No ale potom samozřejmě pro fotografa je těžký z té masy to vybrat. Ale vy tu stejnou věc fotíte třeba 1000krát a jednou je to trochu nejlepší. Tak tu potřebujete vybrat, ale no, jak poznat to trochu nejlepší? No je to těžký. A nejtěžší je to u těch vlastních fotek. Protože tam jste zainteresovaní, jsme prostě tím, jste tím plný, večer o tom povídáte. No, nikdy jsem netušil, že budu mít přítelkyni, která, když jsem se s ní seznámil, tak jako dárky byly, že jsem kupoval pařížský pro ní kabelky a postupně se vyvinula v to, že už nemusím koupovat ty drahý kabelky, že zjistila, že zajímavější jsou ty, co dělají čeští designéři. Ne, že by byly levný, ale jsou pořád 5x levnější než ty pařížský. No ale, že potom po večerech, po 16 letech si budeme povídat o té kompozici a o tom, co ještě potřebujeme, co tam ještě chybí. A to je dobrý, ne? Tohle. No, je to úžasný, je to úžasný. Jsem za to vděčný a klidně tu Ukrajinu jako za to obětu. No, ale teď ty zápasníci, ono tam je to taková věc, že najednou tam přijde nějaký šéf z toho dealí a řekne, ta hlína, my vám koupíme žiněnky. A najednou tam přivezou modrý žiněnky a v tom okamžiku je to vlastně na fotku nula. Takže oni teď většinou mají, že si nechají tu starou arénu, kde pořád je ta hlína. Oni k ní mají posvátnost. To je jenom, já jsem se ptal, odkud ta hlína je. A je to 80 km od Kalharpu. Jediný místo v Indii, kde ta hlína je. Protože když jsem říkal, že i v Dílí jsou třeba dva ty vodíly, tak tam tu hlínu mají trochu hnědou. Nemají tu originál. A to výtvarno už je trochu potlačené. Už to prostě není to taková ta červená, taková cihlová, už je to prostě takový hnědý. No, tak je to pořád dobrý, ale ale pořád lepší, že jim tam přivezou ty žiněnky. No. Tak mě prostě fascinuje něco, co zůstalo po tolika letech stejný. Vy cestujete po celém světě a vlastně se snažíte uvidět to, co ještě je původní, že jo? Je to nedostatkový zboží, nebo... No, mě i baví to, jak se to divně tvaruje tím dneškem. Mě by i ty modrý žiněnky zajímaly, protože bych tam chtěl, jako se, a doptával bych se, líbí se vám to, je to takhle lepší, proč je to lepší, proč jste si je sem dali? Já nejsem takový kumák jako vy, já jsem spíš jako, že pragmaticky, já jsem sobec, já to chci prostě mít co nejzajímavější výtvarní fotky. A na ty žiněnce už ta výtvarná fotka hnusná, udělat, samozřejmě. Tam se udělat nedá. To je mrtvý. Takže vlastně mě, jak jsem takový sobeček, tak mi vlastně to přestane zajímat. Co oni mi třeba říkali, no ale my máme, oni trénují celý rok a dva měsíce v roku mají zápasy. Při těch zápasech vydělají nějaký peníze, protože si je objednají třeba i nějaký malý města, vesnice a těm vítězům dají nějaký peníze. Takže zkusili jsme i na ty soutěže, šli jsme na dva zápasy. Najednou je tam, jsou tam tisíce lidí, najednou jsou tam plastový židle, najednou jsou tam reklamy a najednou je to vlastně z fotografického hlediska pro mě nula. Geograficky to mizí. Takže já jsem říkal, že chci, aby ta kniha byla co nejvýtvarnější. Bude to nejvýtvarnější kniha. Teda by se tak jako ode mě neočekávala, nebo teda... Já chci, aby ty fotky, ty dramatické byly výtvarné, ale tady to bude opravdu výtvarná kniha. Takže najednou jsem zjistil, že zápasy jsou pro mě nezajímavé. Pro mě je zajímavý ten trénink jejich, který teda mimochodem začíná ve 4 ráno. No. No. A pak přes den spěj, tak, a pak ve 4 odpoledne do 7. Takže vlastně vy si přizpůsobíte, ono stejně v těch městech, ten Kolhapur, tam nic jiného není.
Takže se přizpůsobíte tomuhle tomu drillu, no, že teda vstanete v 15:30, abyste tam na tu čtvrtou jako dorazili nějakou tou rikšou, pak teda fotíte, pak se vrátíte na hotel a snídáte se, spíte a odpoledne na to. A každý mi vždycky říká, no ty pořád ty jezdíš, to je paráda. No, ne, dělat dobrý fotky, to je, co to říkám, ne dřina, těžký, to je, dělat dobrý fotky bolí. Dělat dobrý fotky bolí. Jo. Jak jste mluvil teďka, to bylo hrozně zajímavé. Mluvím pátý přes devátý. Ne, já se v tom, nebo aspoň mám dojem, že se v tom držím, a když tak mě upravte, kdybych někam jako uletěl. Jak jste říkal, lidi ode mě nebudou čekat výtvarnou fotku a že já to mám jinak. Tak já to jenom jako porovnám. Mě tam vlastně zajímá, a za to děkuju, že si to díky tomu uvědomu, mě zajímá jakoby ten sociální aspekt. Ti lidi v tom, proč to takhle chtějí. Ale vy na to koukáte výtvarně. Fakt máte pocit, že lidi od vás nečekají výtvarnou fotku? Já to řekl trošku nadnesen. Já jsem to bral tak, že si mi lidi dají do škatulky válečný reportér. Mm-hmm. A teď najednou připravuju knihu, která válečná teda opravdu není. Je to úplný opak války. Je to sounáležitost, protože on to vlastně není víc než sport, je to určitý způsob života. Mají tam určitýho boha. Oni tam mají jakoby posvátný prostě takový rituály, neuvěřitelná úcta k tomu trenérovi. Vždycky, když přijde k tomu trenérovi, tak se pokloní a takhle se mu dotkne nohy, někdy mu tu nohu líbají. Jo, je to... Tak takhle jsem to myslel. Já jsem to jo, trošku v nadsázce. Jinak, ano, pokud chcete, aby fotka byla zajímavá, silná, dobrá, tak i do těch dramatických fotek potřebujete určitý výtvar. Ale myslel jsem to jako, že jo. Opak té války. Ne? Já si myslím, že třeba vaše možná nejslavnější fotka z Majdanu je přece ta silueta toho člověka s tou plynovou maskou a za ním je ta záře toho ohně. Je to z Majdanu, říkám to správně. To říkáte správně. Ta je přece velmi výtvarná. Chtěl bych říct, že teda není to. Není to. To je... Ne, nejznámější, nebo nejslavnější. Dobře, tak, jako. Ne, tu jsme vyhodnotili... Jakože bude dobře fungovat reklamně, jako na plagát. No a je sdílená prostě vyskakuje hodně, když to věci hledá. Na nějaký city light, na tohle, znaková fotka. Nepovažuju si, chtěl bych věřit, že jsou tam dvě silnější, ale když na vás působí tato dobrý, to je dobrý. Ne, spíš málo znám ty fotky z toho Majdanu. Jaký jsou ty dvě silný? Nemusím, já vás nemusím, abyste chválil. Fotku, ale docela jste mi teď pobavil, když byl měsíc knihy, tak jsem tam měl besedu. A všechno se to dohadovalo a teď tam přijel do té místnosti, obrovská místnost, prosklená, jak zde, ještě víc. A paní organizátorka mi říká, pane Šivík, máme pro vás tu nejhezčí a nejsvětlejší místnost. Já říkám, OK, ale já budu promítat fotky. Takže tam jsem ty fotky... I když jsem měl dobrý data projektor, spíš tak jako popisoval, tak vy pro mě tak. Chcete popsat ty dvě dobrý fotky. No já si je najdu, já chci, mě to zajímá. No, blbě se mi tak jako v mých fotkách. Dobře, tak mám tam takovou fotku, kdy takový dobře začouzený ten ochránce té barikády, tak tam je takový hezky volezlej o to, protože mi tam palili pneumatiky, takže vypadá jak... padák Černoch, tak on tam tak jako vykukuje a přitom tak něco jakoby jí a má to takovou jako atmosféru dobrou, no. Aspoň podle mě hezký světlo, hezká fotka barevně, no. No a pak tam mám takovou fotku z východní Ukrajiny, kdy jeden z nejbohatších lidí se přijel podívat k baráku, co mu zůstalo po zásahu rakety. Já jsem zrovna stál před tím barákem. A on říká, jdu se pojď, co mi z toho baráku zůstalo. Ta raketa tam vítla z druhou stranu. A jsem říkal, můžu jít s váma? On říká, jo, pojď. A teď teda on prochází tím obývákem, on je to, tam má neuvěřitelně nějaký schody, patro, nějaký sloupy, on to bylo asi mega kýčovitý, ale byl to prý jeden z nejbačích lidí. A on tam tak jako ztraceně prochází v tom. Jakože ta raketa vlastně jako nerozlišuje mezi chudým, bohatým, když to někde prdne, tak to prostě zničí to, no. Tak třeba tady, ale
To je hrozný, aby člověk si chválil své fotky. Nechvalte je, nechte je být, ale no, tak je pro vás nějak je, důležitá, no, nebo nějak si no, pamatujete, a to je pro mě jako cenný, to mě zajímá. No. Na Srí Lance, když byla tsunami, já jsem tam byl krátce, to bylo vlastně přes Vánoce, já jsem tam byl někdy začátkem ledna, a pro mě nejsilnější moment byl, že jsem tam viděl chlapa, který na zbořeništi svýho domu, tam bylo fakt pár cihel, s takovým skelným výrazem to natíral na bílo, ten zbytek, co mu tam zůstal. My jsme tam mohli potkat, já jsem tam fotil taky. Ne? Ale vy jste tam byl dřív, podle mě, vy jste tam byl hned, jak to bylo, podle mě, co vím. Já jsem byl pozdě. Jedna z věcí důležitých je, když se někde něco stane, tam se tam dostat co nejdřív. Víte proč? No, tak nabízí se toho X, jednak budete první, kdo ty fotky má, a budete mít situaci, která se rychle mění, která prostě už nebude. Emoce. Jsou tam, čím je to kratší doba od toho vzniku, tím, tak tím jsou větší emoce. A emoce, to je ta největší devíza na fotkách, když zachytíte ty emoce. Jo. Když zachytíte smutek, radost. Vlastně to, ty emoce můžou být tak či tak, ale má to sílu. Má to sílu, protože pak se na to fotku někdo dívá, aniž by tam byl, a je to vlastně jednoduchá zkouška. Buď se to na vás trochu přenese, a pak to teda z té fotky cítit trochu je, anebo ne, no. Pak ta fotka je jako blbá. Takových fotek je jako většina. Je to těžký do té fotky všechno poskládat, ale emoce. Jedna z těch věcí, zase, který říkám na tom workshopu, foťte emoce. Mně připadá, že tady na kanapě si tak jako popisuju, jak co vidím. No? Jako berte to s rezervou. Jo? Když vidím fotky Antonína Kratochvíla, přijde mi, že ten chlap fotí oči. Že prostě ve všech možných situacích na mě tam působí vzkazy v očích a že to tam má. To jsou věci, které já tam u něj čtu. Když se dívám na vaše fotky, tak právě mám naopak pocit, naopak vůči tomu, co jste říkal, velkýho výtvarna, že vy tam sledujete strašně moc vlivů, strašně moc věcí, které se dějí. Co mě napadá? Africká země, pláž, co to kurník bylo? Zanzibar? Ne. Věřím, že snad zkusím to popsat, nebo řeknete, nevím. Pláž, siluety dětí, jak si hrají a skáčou, a vzadu nad mořem je malej kousek duhy. Skvěkýš, to je moje fotka. To je ze Zanzibaru. Když jsem nikam nemohlo při covidu, tak první, kam se dalo, je ze Zanzibaru. Zkvěli jsme Zanzibaru. Štve vás ta fotka? Nebo naopak jste právě spokojený, že jste to takhle chtěl? Neštve mi. Byl jsem rád, že jsem po té době temna mohl někam jet. Byl bych ochoten jet kamkoliv, myslím, že jste to možná měl podobně. Takže najednou Zanzibar byl dobrý. Naopak jsem byl mile překvapen. Já jsem si myslel, že to bude turisticky šílený, což jako částečně bylo, ale najednou je tam hlavní město a tam jsou jakoby docela původní uličky a vlastně i na těch mega turistických místech, jako kde jsou ty pláže, tak najednou je k tomu přitmendlá půl kilometru od těch pláží vesnice a tam je reálný život a dá se fotit. Tam prostě někde je udělaná vlastně tady ta fotka. Ale mimochodem, když jste ještě mluvili o tom Antonínovi, tak Antonín Kratochvíl, to je světová fotografická celebrita. Mm-hmm. Já jsem taková malilinkatá česká, takže bych si nikdy nedovolil se porovnávat s Antonínem Kratochvílem, ale ty oči, já tam chci mít taky, protože to zase ty rady, co dám na tom workshopu, tak už jsem vám říkal, že jim říkám těm lidem, choďte toho co nejvíc, choďte k lidem blízko a choďte blízko proto, aby tam byly ty emoce, protože ty emoce jsou kde? Ty jsou ve tváři. Mm-hmm. A přes tu tvář si tu emoci přečtete. Takže to já tam taky jakoby chci mít. Neznamená to, že nemůžete udělat dobrou fotku, jsou ty lidi ze zádu. Jo. Všechno nikdy není všechno na 100%, ale mluvíme o nějaký jakoby většině, ale Antonín to je po Josefovi Koudelkovi druhej nejvýznačnější žijící fotograf v České republice, můžu říct v Československu. O tom prostě není sporu. Čím na vás Antonín Kratochvíl působí? Co vás na něm fascinuje? Všechno. Fakt, ten jeho styl, to vyjadřování, to, jaký je frajer, jeho mluva, ale nejvíc jeho fotky. Ono je to zajímavé v tom, že
jsou nějaký pravidla fotografický, který učíte při těch workshopech. A pak se páte na fotky Antonína Kratochvíla a ono to je všechno opačně. Je to všechno neostrý, všechno nakřivo. Ty, který asymetrický mu, kompozice. Ty, který mu tak závidí, tak říkají, že Tony Arizona má o jednu nohu kratší. To je takový jako... No. A ty jeho studenti jsou z něho nadšený. Čemuž rozumím. Oni jsou značený z těch jeho fotek. A oni taky začínají ty fotky dělat neostrý a našikmo. Ale oni mají problém. Tomu Antonínovi to v 95% ty chyby fungujou, ale těm studentům ne. Hmm. Takže oni převezmou formu, ale nějak to prostě nefunguje jako tomu Antonínovi. My se s Antonínem známe řadu let. Poprvé jsem se s ním setkal v New Yorku, když mi někdo dal na něho kontakt v roku 88. To bylo vlastně před revolucí, jsem se poprvé dostal do Ameriky. Tak to mi tak jako s prnutím vyfakoval docela rychle. Jsem u něho zazvonil, celkem mě podíval, říkal, hele, máš asi hlad, nemáš moc prachy, ne? Tak já na tebe nemám čas a tady máš 20, když si koupit pizzu. Tak to bylo moje první setkání s Antonínem, kdy teda Prachyho ateliéru jsem nepřešel. Je pravda, pak on přijel na revoluci, pak jsme spolu jeli blokový bezpráví. Teď už se dostáváme k té revoluci, tak jsme jeli spolu. On tam udělal fotku takový MBčka. To bylo místo, kam lidi začali v lese nosit symboly komunismu, jak tam byly Leniny, sochy, tohle. Já mám taky tam tu fotku, mám jako podobnou. Antonínovi vyšla jako dvoustránková v New York Times, mě v Reflexu. A tak si z toho jednou dělal legraci. No a potom už teda jako normálně, když jsem přišel, tak jsem mohl do ateliéru a to už mi začal brát jako trošku v potaz a to. Takže já k němu mám velký obdiv, velký respekt po Koudelkovi, fotograf číslo 2. On nechce tohle slyšet. Je v něm taková nějaká, tomu bych chtěl být ten number one, jo, ale Koudelka je jenom jeden. Koudelka je mimo koukoliv kategorii. Jako musím říct, že na výstavě Koudelky, jak byla myslím v Uměleckou průmyslový muzeu, ano. Já jsem zažil něco, já mám hrozně rád fotky, obdivuju fotky, mrzím se, abych tady se nerozněžnil, ale tam jsem zažil něco, že já jsem musel z té výstavy odcházet, abych to jako vydýchal. Toho se do mě prálo tak strašně moc, že já jsem potřeboval pauzu, abych to zpracoval a pak mohl jít na další téma. Cigáni, slavný jako fotky Josefa Koudelky, já jsem zjistil, že na ten sál vůbec nemůžu jít, že tam musím jít jindy. Že to jsou tak silné věci, že jsem to jako vlastně nedokázal prostě pobrat najednou takhle. Co to je? Jsou to ty emoce? To emoce, ale Koudelka dokáže tam do té fotky dát prostě všechno. On tam dokáže, že jeho fotky jsou spíš obrazy. On udělal jednu jako reportáž, to je 68. To je vlastně jako jedna z nejlepších reportáží, která vznikla. Oběhla celý svět? Jasně, díky tomu vlastně na základě těchto fotek Bresson ho vzal do Magna. Ale to ostatní, to... Jeho absolutně vrchol a podle mě nejlepší fotografická kniha vůbec dějin fotografie, aspoň teda pro mě, je Exile. Mm-hmm. A to jsou jednotlivý obrazy. A tam je tolik výtvarná, tolik symboliky, že a zároveň to neuvěřitelně tak kompozičně čistý, že mám vás úplně mrazí. A já chápu, že jste to tak jako najednou nepobral, protože pokud si ty fotky prohlížíte, tak potřebujete vlastně jakoby čas vidět tu symboliku a potřebujete, a to je to pro toho diváka je docela náročný, protože jako chápu, že jste si chtěl dát pauzu a chtěl jste tam jít znovu. Musel jsem na dvakrát, abych to pokousil zpracoval. Já mám jeho všechny jeho knihy. Mm-hmm. My jsme vlastně sousedi, což je tak trochu tajný. A jsem často kontaktu s Josefem a to myslím, že mi to hodně fotografů závidí.
Mm-hmm. Takže mám všechny jeho knihy mám podepsané, některý jsem od něho dostal. A já se k těm knihám znovu a znovu vracím. A znovu tam nacházím něco, co jsem tam třeba ještě před nějakou dobou neviděl. Když jsem mu to jednou říkal, tak on říkal, no tak to je dobrý. To znamená, že to trošičku se něco v tobě trochu vyvíjí. Blbý je, kdybys tam nic nového neviděl. No, takže to je... Josef je prostě mimo jakýkoliv kategorie. Teď jsme ve světě, já jsem imaginární někdo za váma a koukám na Jana Šibíka, který je na místě. Tady se něco stalo, tady se něco děje. Tajfun, Filipíny, veliká apokalyptická událost. Jak ten svět vidíte? Jak ho vnímáte? Co na vás působí? Nebo jste v nějaké bublině a hučí to jenom a vy vidíte obrazy? Co se s váma děje? Tak pro ty fotky by bylo nejlepší, kdyby člověk byl... Kdyby se to nedotýkalo, kdyby byl jak robot a jenom se zaměřil na aby ta kompozice byla co nejlepší, jenom na ty fotky. A neutekly by vám emoce? No tak to byste viděl, jako, to vidíte, jestli někdo je smutný, jestli někdo brečí, vidíte, jestli to, ale to by pro to samotné focení bylo nejlepší. Ale to takhle jednoduše nejde. No. Já jsem emocionální dost, tak se mnou to dost mele. Tím, že jsem těch vyhraněných emocí zažil dost, tak to trochu dokážu potlačit, ale ne úplně. Takže je to pro ty samotné fotky. Je to obtíž, je to zatěžující věc, která vás ovlivňuje. Vy byste potřeboval chladný úsudek, kdy bude ta kompozice nejlepší, kdy, jestli ještě jít blíž a tohle. Tím, že se to ve vás mele, tak to nafotíte trochu míň. Ale pracuji s tím, co je. Prostě nějaký sem a to je tak daný. Mně to vyhovuje, že jsem tak emocionální. A proto, když fotím, tak a můžu si vybrat, na který ty straně toho konfliktu bejt, tak jsem se snažil bejt tam, kde mi to bylo sympatičtější, kde jsem viděl jakoby tu větší pravdu. Ne, že to tak, jakože jedna strana je světa svatá, druhá strana nic. Jo. Ono potom to zvěrstvo, když teď reaguju na ty války v bývalé Jugoslávii, ano, někdo začal, to je sice pravda, ale ne, že by se potom jako nevracel stejnou mincí z obou stran. Teď je třeba hrozně aktuální Gaza, Palestina. Já jsem třeba v Gaze, já byl 10krát. A teď jsem šokovaný z toho, co se tam stalo. Protože najednou je to úplně jinak. Předtím, když jsem tam jezdil, první, druhá intifáda jsem tam byl, tak ten Hamás vás pustil ke všemu. Nikdy vám nehrozilo, že by vás zajeli. Oni tam zajeli jednoho italského novináře, který ho potřebovali pustili. Ke všemu vás pustili. Když tam třeba byly ty pohřby, tak ty pohřby probíhají tak, že nejdřív ho vezmou do mešity, samozřejmě můžete do mešity, můžete cokoliv fotit, pak běží přes tu Gazu do toho místa, kde ten člověk bydlí, vy tam můžete běhat s nima, oni kolem chodí, třeba do vzduchu, mají různě granáty, můžete cokoliv fotit, pak přijdete tam, kde ten zemřel, do domu toho zemřelého, tam ve dvou místnostech breče ženský, najednou, jaký neplatí žádný pravidla, můžete z blízkosti z 10 cm, už to přeženu, fotit, jak tam řvou ty ženský, oni vás dokonce nutěj, mohl jste cokoliv. A pak vycházely reportáže a já jsem samozřejmě fotil i na té izraelské straně, když vybuchla nějaká pizzerie, vybuch nějaký autobus z Tel Avivu, ale jak tam to probíhalo? Tam, když se tohle stalo, tak v tom okamžiku to ta policie zatarasila a de facto jste neměl co vyfotit, protože jste se k tomu nemohl dostat. A natož, abyste se dostal třeba k té rodině. Chránilo se to soukromí. Ale výsledek byl ten, že
že Izrael měl pocit, že ty novináři straní Palestinců. Jasně. Protože vznikalo hrozně moc silných fotek z té palestinské strany. Prostě ten Hamas to vyhrával tím, že těm novinářům to umožnil. Jo. A ty novináři tam byli, protože jim nic nehrozilo. Mm-hmm. Z té izraelské strany, která mi byla samozřejmě blížší, protože Izrael je demokratická země a je obklopená zeměma, který více méně nesnášejí a některý by ji chtěli zahubit, tak tam ty fotky nebyly. Ale co se stalo teď, 7. listopadu? Října, že Hamas se dostal na úroveň islámského státu, kdy najednou vlastně ty největší zvěrstva začal dělat. To nikdy předtím neudělal. Já jsem z toho byl absolutně šokovaný. Kdyby ten Hamas tam pustil z Egypta ty novináře, tak já už bych se najednou nebyl jistý, jestli mi nezajmou a aby mi vyměnili za to. Jsem absolutně šokovaný. Tohle oni nikdy předtím neudělali. Teď vlastně se zachovali jak jak zvířata, prostě to, kdy zajali starý lidi, prostě matky s několika měsíčníma dítětama, no prostě jsem absolutně šokovaný, že oni to museli promýšlet. Museli se teda dohodnout, že udělají tyhle ty zvěrstva. Protože ano, aby to potom s těma neprodali, aby to prezentovali, představili, zpeněžili přímo. Zpeněžili ty zajatý, no teď to takhle velký změnili, business, no, ano, aby to změnili, je mi z toho úplně zlé. Já jsem viděl, že tomu Hamázu se nedá nikdy moc věřit. Ale chvílemi jsem byl jako na straně těch Palestinců. Řeknu vám příklad. Když ještě byly osady přímo v Gaze, tam bylo 28 osad. Osada vypadala tak, že máte 3 baráky a kolem dokola muselo být 24 hodin desítky, ne-li stovky vojáků, který hlídali je kolem dokola, protože byli v nepřátelském území. Mm-hmm. A oni někdy měli tranzit, aby si třeba jeli jednou, jste vlastně v takovém jakoby větším kriminálu. Mm-hmm. A jednou za měsíc nebo jednou za týden umožnili tranzit těmhle lidem, aby se mohli jet vykoupat do Tel Avivu na pláž. Měli svoji silnici a když byl ten tranzit, tak oni museli ty vojáci zabezpečit celou tu trasu přes tu Gazu. Protože tam všude ty Palestinci samozřejmě by dávali různý náboje, tohle chtěli zastřelit. Aby oni mohli se vykoupat do toho Tel Avivu. A teď přitom bylo pravidlo, že když je ten tranzit, ty 2 hodiny třeba, a pak 2 hodiny odpoledne, takže nesmí žádný auto přejet palestinský přes tu silnici, i když tam žádný izraelský auto těch osadníků nejede. A byl jsem sám svědkem situace, že jela sanitka s těžce nemocným, teda poraněným dítětem do jediný té nemocnice, do té Gazy, to je asi ta nemocnice, kde teď Hamás tam měl teď ty tunely. Přijeli a ten voják má rozkaz nepustit. Takže 2 hodiny ho nepustil, i když tam žádný zrovna izraelští osadníci nejezdili. To dítě tam zemřelo. Tak samozřejmě v takovéhle situaci najednou jste nějak na straně těch Palestinců. A pro mě to bylo tak, že když jsem byl svědkem něčeho šíleného, mám třeba fotku, jak nesou mrtvý dítě. Ještě tam je vidět ten zásah. A to dítě dělalo to, že házelo kameny na vojenský auto. On to dítě tam nedohodil. A reakce byla absolutně neadekvátní. Reakce byla to zastřelené dítě. Takže v tomhle okamžiku jsem byl na straně těch Palestinců. Ale tím, co se stalo teď, toho 7., se to úplně prostě obrátilo. A já vím, že se Palestinci v Gaze nerovná Hamás. Mm-hmm. Ale poslední volby tam byly před 17 roky, suverénně vyhrál Hamás a kdyby ty Palestinci s tím Hamázem nesouhlasili,
tak by nemohli tam ten Hamas vybudovat prostě ty stovky kilometrů těch tunelů a toho. Nemohl by pod hlavní nemocnici vybudovat prostě tyhle ty tunely. Takže vlastně to obyvatelstvo minimálně spolupracuje nebo s tím Hamázem. Nejsou tam demonstrace proti tomu Hamázu. Nebyla jedna jediná demonstrace proti tomu zvěrstvu, který vlastně udělali. Mm-hmm. A oni nebyli v Gaze, ale oni v podstatě nebyli ani v západní Evropě. Já jsem absolutně šokovaný z toho, že je 100-tisícová demonstrace na podporu Palestiny v Londýně, ale není tam 100-tisícová demonstrace proti tomu zvěrstvu, co udělal Hamas. Mm-hmm. Jak to, že ty Palestinci, kteří žijou v tom Londýně, se nebouřej proti tomu zvěrstvu, co oni udělali. Oni řekli, my takový nejsme. Nemyslete si, že my souhlasíme s takovým zvěrstvem. Toto není Palestina, toto nejsme my. Toto máte na mysli, aby ti lidi rozkázali. Jsem z toho úplně šokovaný. Vy jste fotil pohřeb Jasira Arafata. Ano. Byla tam nějak atmosféra, něco, co byste řekl, no to právě bylo jiný než teď, nebo naopak. Tam vlastně už možná byly příznaky něčeho, co teďka vyvřelo na povrch? Nebo tam není žádná spojitost, která by vás napadla? Spojitost tam nevidím, ale ten pohřeb byl neuvěřitelný. Já jsem totiž ten rok fotil dva neuvěřitelné pohřby. Papež Jan Pavel II. Mm-hmm. Kdy na Petrském náměstí mlčky hodiny 90 tisíc lidí čekali na okamžik, kdy oni řeknou, je konec. To byl takový ticho. A pak najednou řekli, papež zemřel. A pak lidi stáli 10-15 hodin v řadě, bez jakýkoliv mačkání, v tichosti, na to, aby třeba na 2 vteřiny se mohli poklonit před tím papežem. Neuvěřitelným poklidu tichu. Byly tam 10 000 lidí, možná 100 000, nevím. A všichni řekli, to byl pohřeb. Ten samý rok jsem fotil pohřeb Jásera Arafata, kdy letěly 2 helikoptéry z Káhiry. Oni sválně neřekli, v který té helikoptéře je ta rakev, aby trochu zmátli ty lidi. Ten pohřeb byl v Ramaláhu. Já jsem nikdy nezažil takovej stres, napětí, kde 10 000 lidí čekali na tu helikoptéru. Teď neviděli, kterou. A nepřeháním, když řeknu třeba 50 000 lidí v okamžiku, když najednou vytáhli tu rakev, tak měl jedinou touhu se dotknout té rakve. Protože to by bylo rozloučení s tím Arafatem. Mně se tam podařilo vlíct na nějakou, vůbec nevím ani jak, protože tam, kde bych blbě šlápnul, tak ty lidi mi tam ušlapou. Oni, když vzali tu rakev, tak ty vojáci, měli to na takovým jakoby vozejku, tak ty vojáci naskákali na tu rakev s těma samopala a stříleli, aby to tak jako uhlídali. Jako do vzduchu stříleli. Ano, jasně. No i tak jakoby odháněli ty lidi a tohle. Já takový pres a napětí, křik a tohle tu touhu dotknout se té rakety. Jsem to nikdy nezažil. Zažil jsem různý místa, kde kumpnala, máte během 3 týdnů se tam 7 milionů lidí. No, ale tam to bylo mnohem to. A ty lidi v tom Ramáhu řekli, to byl pohřeb. Takže vlastně, jak ty lidi, kteří byli úplně tichý, kde by byl slyšet ten špendlík, by dopadnul na to náměstí svatopetrským, řekli, to byl důstojný pohřeb, tak stejně to vlastně hodnotili ten pohřeb toho Jásera Arafata, že to byl pohřeb. Mm-hmm. Ono to vlastně, já neříkám, který byl lepší, který horší, já jenom říkám, jenom tím chci dokumentovat, jak je ten život rozdílný a jak je rozdílný to, aby vlastně řekli, to bylo důstojný, to byl úžasný pohřeb. Jo, rozumím. Ta pestrost toho světa. Rozumím. Já to vlastně říkám jako zajímavost. Takže já mám knihu Stories a tam je 12 kapitol a jedna kapitola je tam, ten pohřeb toho papeže a jedna kapitola pohřeb toho Arafata. Jo. Uf.
Ještě mám jednu věc, kterou bych chtěl, abychom se jí dotkli, jestli můžu poprosit. Cokoliv. Já jsem si roky říkal v těch devadesátkách, obdiv k vám, obrovský. Říkal jsem si jenom ta logistika, že furt tam ten Magor jezdí jako, a jak to může unést všechno. A pak jsem si říkal s dalšíma a dalšíma rokama, jsem si říkal už čím dál víc jenom, jak to může unést. Jako, jak to tolik jako těžkých a strašně silných věcí, to se musí nějak vybít, nějak pustit kohoutek, aby to vyteklo. Nebo nějak reagovat, přece není možný na to nezareagovat. A pak přišla Sierra Leone, a vy jste přijel a začal jste vybírat peníze. A já jsem si říkal, to je ono. Už musel. Nevydržel, už musí něco dělat. Je to moje domněnka. Jsem úplně vedle, nebo to takhle nějak bylo? No. Že to bylo tak strašný, ta Sierra Leone, že prostě... Není to tak těžký. Ano. Ukládá se ve vás hodně, vidíte hodně ošklivý věci, ale proti tomu jdou věci pozitivní. Vidíte tu ty situace a ty země v okamžiku, kdy ty lidi nemají čas jako na přetvářku. Takže i za poměrně krátkou dobu se dostanete do hloubky. Mm-hmm. Srovnáte si v hlavě plno jakoby věcí, uděláte ty fotky. Někdy se vám podaří i ta dobrá fotka. Je tam dost benefitů za to hnusný, co musíte vidět. Takže já to neberu jako, že jsem trpěl. Když vždycky jsem si říkal, hele, já tam jedu, tak to tam tak jako na fotě se si odjedu. No ale co ty lidi tam? Ty takovouhle možnost nemají. Ty prostě často nemají kam odjet. Ty lidi přicházeli o ty nejbližší. Já jsem možná někdy trochu riskoval. Někdy trochu víc, protože když jste mladý, tak si to nevědomujete, riskujete víc. No, takže a ta Sierra Leone, no, tak je pravda, že jsem nikdy neviděl důsledky většího zvěrstva než tam. Protože málo kdy je něco tak hrozný a tak zlý, že to je mimo všechny kategorie. Myslím si, že mimo kategorie je, když jsou prostě zabijení děti, když jsou znásilňováni a sekány ruce dětem. Takže najednou jsem získal odpověď na velice častou otázku na besedách, když lidi potřebují vždycky pořadí a často se mi ptají, kde to bylo nejhorší. A já jsem často nevěděl, co jim mám říct. A najednou jsem teda jako, ano, tak řeknu Sierra Leone. A já jsem říkal důsledky. Protože já jsem tam při těch zvěrstvech nebyl. Já jsem tam viděl, až když ten kemp a v tom kempu tam soustředili ty ruce, teda ty děti, některý měli ruce, nohy, rodiny, tady když má useklý ruce, tak vlastně si nezapne ani košily. Potřebuje někoho druhého z rodiny domů zapne košily, tak tam soustředili ty. Takže najednou jsem tam viděl ty stovky těch dětí bez těch rukou, nohou. A oni mi říkali, no tak ty dopadne ještě vlastně dobře. A tak jako jsem polkmykal dobře, říkali, no jasně, oni to přežili, oni nemají třeba jenom ruku nebo nohu, ale plno z nich to nepřežilo. Jo, kdy ty zbouřenci z RUF, co ovládli ty diamantové doly, pak za to nakoupili zbraně, vtrhli do Freetownu a začali dělat ty masakry, tak vlastně vymysleli, to zvěrstvo posunuli do neuvěřitelné dokonalosti. Tím, že vlastně ostatní války nejsou primárně mířeny proti dětem, tak oni to mířili proti těm dětem. Neznamená to, že při válkách neumírají děti, ale oni umírají jakoby, mimochodem, jakože raketa spadne do baráku a tam je dítě. Třeba, jo? Nebo že zapálí barák a je tam dítě. Ale oni primárně útočili proti těm dětem, aby ty zvěrstva byly tak obrovský, aby zbudili hrůzu a strach. A všichni se jim podřídili. Tak to je vlastně ta zlost a dokonalost byla dovedena do úplné dokonalosti. Do největší zrůdnosti, kterou nevidíte ani v těch nejhorších filmech, kde se to tak jako ten režisér vymyslí. Najednou to nejhorší bylo
To se odehrávalo prostě ve Freetownu. Rok 2003 a svět byl vlastně relativně chladný a vlastně ho to moc nezajímalo, protože to, ten svět je docela značně pokrytecký. Co bylo 2003? No tak tam si to museli Američani vyřídit vlastně s Irákem, že ho vtrhli do Iráku. Takže tyhle ty zvěrstva tak vlastně byly v takových malých odstavcích v těch novinách. Protože prioritu jsme měli ten Irák. Takže tohle všechno, když vyšla ta reportáž v Reflexu, tak tenkrát se ještě lidi psali dopisy. Tak vždycky jsem dostal pár dopisů na nějaký ty reportáže, kde to plno ty lidi prožívali a mě to hrozně těšilo, že to vzbudil zájem. A najednou těch dopisů přišly stovky. Já jsem si říkal, tak možná by to chtělo něco víc. No. Tak proto jsem udělal tu sbírku pro ty děti ze Sierra Leone, pro ten Freetown. No, tak se vybralo 1 000 000. Dobrý, no. Ale pak ještě jsem to jednou udělal prostitutky na Ukrajině. A když jsme mluvili o Antonínovi Kratochvílovi, tak Antonín mi říká, hele, foť. A je to důležitější. Když jsem o tom pak uvažoval, tak měl pravdu. Protože vy si tohle musíte ujasnit předtím, než začnete někam jezdit. Pokud chcete pomáhat, tak přidejte se k Člověku tísní, které, nebo Lékaři bez hranic, ty to dělají skvěle. Pokud máte větší schopnost fotit, tak foť. Když ovšem fotograf bude dělat tyhle ty akce, tak nemusí to dopadnout dobře. A když Člověk v tísni, když ten, co dělá skvěle ty, vlastně Člověk v tísni nejlepší u nás, tak oni budou dělat nějakou akci a teď budou chtít vybrat peníze na Syrii, budou tam fotky od těch lidí, tak oni budou mít, jak se tam děti smějou a tohle a vůbec to, ty fotky nevyjádří tu tragédii, která tam je a ty prachy nevyberou. Nejlepší varianta je, a toho jsem se držel potom já, spolupráce. Díky Člověku v tísni jsem mohl opakovaně být v Afganistánu, mohl jsem u nich spát a já jim pak dal dispozici fotky. A jelikož lidi mají fotky rádi, každý, kdo má fotograf, fotí, kdo má foták, tak je fotograf. Lidi rádi chodí na výstavě fotek, tak když potom ty fotky jsou silný, no tak ty lidi potom jako dají nějaký ty prachy. Takže ideální je ta spolupráce. Tak ano, já si to do toho CVčka píšu, no, tak jsem udělal 2 humanitární sbírky, ale nejsem žádná Matka Teresa, nechci to tak jako glorifikovat. Ne, jako já to nevnímám jako glorifikaci, ale spíš jako nějaký psychologický filtr. Udělal jsem to, protože jsem získal jsem tu odpověď na to, kde to bylo fakt jako nejvíc, že jsem tak občas si musel polknout. Jo. Jo. No. Ale potom vlastně jsem si uvědomil, že i ten Antonín měl vlastně pravdu, když říkal, pokud máš schopnost fotit, foť, je to ta největší pomoc. Možná tvoje. Je to blbý, když se vás zeptám, co si myslíte o lidech, po tom, co jste tohle všechno viděl, jestli říkáte, lidi jsou svině, nebo ne, lidi v různých situacích se chovají jinak. Co si myslíte o lidech? Nemám iluze. O nich není blbá jakákoliv otázka. Nemám tabu. No jsem dost zklamaný. A to dříve, když se ty konflikty děli v Africe, tak lidi říkali, no a to je Afrika. No a pak přišel Balkán a najednou Chorvati Srbové v rámci vesnice, najednou soused na souseda vytáhl zbraň. Mimochodem, moje první důležitá kniha Ďábel v nás, The Devil Within Us, ona je česko-anglická, tak ten název Ďábel v nás, což ono to působí trochu jako titulek z Blesku, tak já si za ním absolutně stojím. Ten důvod byl právě ta bývalá Jugoslávie. Ďábel v nás, kladl jsem si otázku, kde se to v těch lidech, který jsou stovky kilometrů od nás jenom, Jugoslávci, do Jugoslávie jsme jezdili, to byl nás, měli jsme ty šedivý pasy a byl to takový ten malej západ. A v rámci vesnice najednou soused na souseda vzal
zbraň, kde se to v nich vzalo. Ďábel v nás, jestli to opravdu, jsem si pokládal otázku, jestli to opravdu nás je, protože to jako kdyby asi jako jsme najednou, kdyby najednou jako začalo válčit Česko se Slovenskem. To bylo tak, jako to by byl ekvivalent. Já jsem říkal, kde se to tam vzalo? Tak to je vlastně taková jako otázka, ďábel v nás. To byl název té knihy, takže já si za tím názvem hrozně stojím. Já jsem vlastně s ním hrozně spokojený. Jsem si těch otázek právě, to je jasný, když vidíte tyhle ty konflikty, tak si těch otázek kladete hrozně moc. A tím, že na ty cesty jezdíte, tak občas na ty otázky nacházíte odpověď. Takže to je vlastně další deviza, proč na ty cesty jezdit. No. Teď teda jezdím už nejenom na ty sociální reportáže, ale i tam nacházím odpovědi na důležité otázky, které si kladu. Například? No to bychom museli konkrétně nějakou cestu. Tak, ne, já myslel otázky, co si kladete. Jako jestli, jaký otázky jsou, si kladu? Protože si myslím, že to jsou existenciální témata. To je přemýšlení o světě, o lidech. Tak no, nejčastější ta otázka je, jak je to možné, že to takhle je. Jo, že se nikdo proti některým věcem nebouří, ne. Jak je to možný, že člověk je schopen člověku udělat takový zlo a že úplně v klidu usíná. Jak je možný, že ten Hamas udělal takový zvěrstva na bezbraných lidech, kdy vlastně ještě oni dokonce možná vyhledávali ty starý lidi, děti, jak je možný, že teď jako v klidu usínají, jak je možný, že si to natočili na video, jak prostě táhnou tu Němku nahou po gaze a jak je možný, že tolik lidí to oslavovalo, rozdávali bombony. Jak je to možný? Jak je možný, že v dnešní době mladí lidi řeší přírodu, ale tomu rozumím, ale neprotestují proti tomuhle. Jak je možný, že pro Grétu je důležitější svoboda pro Palestínu, ale nereaguje na tohleto zvěrstvo, který je jedno z největších, který se možná blíží té Sierra Leone. Mm-hmm. Jak je možný, že tolik mladých lidí je s prominutím zblblejch? Ano, třeba potřebuju čas, no. Chci tomu věřit, že až dospěju, takže si uvědomí, že větší zlo je Putin než ekologie, protože jenom díky tomu, že žiju v demokratické zemi, tak můžou mít ty demonstrace a protestovat. Kdyby Greta žila v Rusku, tak by těžko mohla pravidelně každý pátek jít protestovat a protestovat proti ekologii. Tak chci věřit, že jsou prostě nezralí, nemají tu zkušenost a že jim to s těma rokama dojde. No. Že prostě z těch mladých levičáků se potom stanou lidi, kdy něco uvidějí a při těch souvislostech jim to dojde. No a to je zase ta obrovská devíza těch hnusných věcí, co jsem viděl, že vám to dochází asi dřív a rychlejc. Jo, takže já to neberu jako, že jsem prožíval traumata. Ten benefit, který mi to dával, mi to bohatě vynahradilo. Já vám moc děkuju. Taky. Díky. Díky za poslech, mějte se krásně. Váš Petr Horký.